Ty se mi ohledně upozorňuje, jo? Já ti ne. No tak, hele, to se můžeme porovnávat, já taky ne. Hele, ale jenom v té oholenosti. Ty král hlavy, Perry. Jste čuráci, ty vole. Ty vole, to musí dát široko, to chci. Ale jo. Ty vole, beri má ruku jako čert. To má, no to má ruku jako kráva. To dělá, ty kráva. Mumie, jdeme, pojď. A teď počkej. Kde to bych na hrachový nehal, ale. Pozdy jsou vypilovaný. Jak ho vzřepuje ten kucík? Dva měsíce, brej. Podmíruji ho týdne, brej. Ale to je všechno. Možná je hranička ještě, bro. Je to tam prostě, no. Ty jo, Filipe, ty bys měl jeho bicepsy, ty králo. A já jeho nohy. Dohromady jsem docela dobrý kluk, ty jsi. Ale já od každého něco, tak jsem taky dobrý. Já se dám. Dobrý, jo. Tak ne, kapcí.